Tak dneska je tady naprosto netradiční, nebudu tomu říkat haul, ale nákupní horečka. Jedu do Držkova podívat se, jestli tam není něco zajímavého na soustruh, frézu a tak podobně. A vzal jsem si tady to závodní auto Subaru Impreza a jede docela pěkně. Musím říct, že jsem s ním nejel 3 roky, možná víc. Jezdí s ním otec, je to teda už totální vrak. A dneska mě donutil, abych si to vzal a řekl mu, co tam je špatného. Tak první, co jsem slyšel, tak nejspíš všechny ložiska by chtěli vyměnit, protože to auto, když se rozjede, než se trošku zahřeje, tak teďka možná asi nic neuvidíte. Nejspíš jen ten kšilt. Ale já bych zase neviděl, kdybych ten kšilt tady spuštěný neměl. Že mi svítí proti směru sluníčko. Když se to auto rozjelo, tak jsem měl pocit, že prostě všechny ložiska jsou bez vazeliny, že tam kuličky chrastějí. Teďka už to tak nějak jako moc není. Dělalo to hu, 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 hu. Už to jede takhle do kopce, tak to jede. Jede to docela pěkně. On si vždycky stěžuje, že to vůbec nejede, ale teďka naposled si nestěžoval. Musím říct, že tam mám teďka, co tam mám? 3? Ne, mám tam 4. Tady 4, jedu tady na černou studnici. Nádherně to akceleruje. Musím říct, že můj automat je možná línější. Ale teda příšerně těžká spojka, to je prej docela taková jako slabina těchto těch aut, že ta spojka jde hodně stuha, prostě ostrá, navíc je ostrá, takže jako přeřadit, aby to neškublo, to se prostě nedá. A navíc ji má seštelovanou strašně nahoře, takže si myslím, že už ji má dost obroušenou a že tohle bych chtělo opravit. Tak za chvilku. Stěžoval se mi, že mu kopou brzdy, když jede rychle a nemůže zabrzdit, tak jsem teďka schválně do kopce rozjel na 90. Více samozřejmě nemůže tady na ty silnici. A zkusil na to dupnout a musím říct, že je to výrazně, ale výrazně menší než to, co dělá můj Outback. Do Outbacka jsem dával nový kotouče Starline, což je šmejdovská značka Auto Kelly. A vydrželi tam, prakticky nevydrželi vůbec. Už od toho, co jsem je tam dal, tak začali kopat. A oni nekopou při pomalých rychlostech, oni kopou, když se jede rychle. A já si myslím, že oni nejsou správně opracovaný. Protože když jedu pomalu, tak cítím, jak to s otáčením kola brzdí víc, míň. To znamená, oni brzdějí, nebrzdějí. A do zhruba 80 se to neprojeví, ale v 90, 100 to je prostě neskutečný kopání. Ani tak to nekope do volantu, ale prostě celým autem, celým pedálem. To. Takže jako jeho kotouče bych řekl, že jsou celkem v pohodě. Možná až se zahřejou, to teda nevím, protože do kopce jsem vlastně od vyjetí na brzdy nešlápnul, tak uvidíme tady z kopce, jenomže tady potom, co si jedu dolů, zase budou vesnice, takže nebude kde to otestovat. Je v tom autě podstatně větší hluk než v Outbacku, to musím uznat, to je fakt. Ale to plyne z toho, že ty ložiska jsou prostě hotový. No nevím, jakoby na druhou stranu ten Outback má na to 200 tisíc, tedy to má jenom 180. A řekl bych, že se mu taky dotýká vejfuk nějakým způsobem do karosérie, protože když jsem stál na křižovatce a dával přednost, tak jsem slyšel divný vrčení ze zadu. To znamená, buď je tam díra, opět, anebo tam je někde nějaký dotyk. Má jako zásadní chybu, která jako řidičsky moc nepříjemná, je, že tím, jak je to auto zvednutý, to auto je zvednutý zhruba 8-8,5 cm nahoru a to tak, že ne tak, že by byly jako vykloněný kola
ramenech, ale v podstatě je tam udělaný bodylift. S tím, že v bodyliftu je nějakým způsobem zvednutý karosérie od náprav, ale motor, ne, motor ten zůstal asi o 5, nebo 4 cm níž, ten je zhruba na půl cesty. Takže ten motor jakoby se taky nadzvednul, takže jakoby je tam větší prostor pod motorem, dá se tam dát plech, který jsme tam nakonec nikdy nedali, pak se samozřejmě dají zvednout ty poloosy. Co z toho plyne? Z toho plyne to, že to auto má mnohem víc těžiště než standardní Impreza a do zatáček se naklání a houpe, takže to jako na tom je znát, takhle když budu dělat do strany, tak se to prostě takhle houpe. Druhá možnost je, že stabilizátory už jako jsou hodně odepsaný, takže na to si stěžoval, ale nepřijde mi to nějak jako hrozný. Trošku to cuká, takhle na 50. Tak zabírá, nezabírá motor, ono přeci jenom to auto, nevím jestli je to problém jenom Subaru, ale všechny Subaru, který jsem měl, měli, jak bych to řekl, vyčachtaný převody a to tak, že to auto, i když mělo zařazenou rychlost a motor se nepohnul, tak se s ním dalo jezdit dopředu 10 a 10 cm zpátky dozadu, protože to je homokineťáky volný, na diferenciálu vůle, na kardanu jsou spojky do převodovky, tam je další vůle, vlastně se to všechno nakonec naakumuluje tím z desetiny milimetrů, potom v tom úhlovém otočení na kolech udělají prostě třeba i 10 cm. Klimatizace mu klimatizuje pěkně, to až bych řekl, až do moc pěkně, 3,6 stupňů. To jako to jsem na tom na autě měl rád, protože to fakt jako chladí. Nevím, jak chladí to moje nový auto, protože tam nemám ukazatel teploty výstupního vzduchu. Každopádně takový Nissan, ten to má nastavený expanzní ventil na zhruba 10 stupňů a v takovém jakoby klidovém režimu má 10, když hodně málo vzduchu proudí jako teď, tak sleze tak 5 stupňů. Tohle auto jsem, když není úplně vedro a pustí se větrák na minimum, tak je schopný klimatizovat, jsem viděl i na minus 1 stupeň. Takže se celkem nic moc nezměnilo, trošku vrže vzadu levý zadní kolo, když se jede do zatáčky. To je daný tím, že tak tohle je trojka. No, trošku to kope ty brzdy, ale není to nějak extrémní. Zvednout tu šprincli, abyste něco viděli. Já jsem zapomněl, o čem jsem mluvil. Mluvil jsem o ty klimatizaci. Jo, o tom levým zadním kolem. Levý zadní kolo vrže, protože tam je nějakým způsobem deformovaná miska na pružině. A ta pružina se při pohybu dotýká karoserie, takže to vrže. Ale není to zase nějak moc extrémní. Čekal jsem, že to bude výrazně horší. Chtěl jsem to opravit, ale myslím, že po té jízdě myslím, že to opravovat nebudem. Protože tam není co by jako bylo na závadu. Ta miska tam je nějakým způsobem trošku ohnilá, takže ta pružina si tam sedla nějak křivě a je mírně jakoby do spirály. Teď teda fakt moc nevidím. Pružina je určitě do spirály, jakoby do oblouku. Ono to auto bylo dost nechutně vybouraný, zadní kolo bylo posunutý, pravý zadní kolo o 10 cm dozadu. Ta firma, co to spravovala, a klidně můžu jmenovat, firma Cavello, jako myslím si, že si mákla na tom udělat plechy, ale zapomněli prostě dole na nápravě srovnat tu
to jedno rameno, prostě je vohnutý, já nevím, jestli se toho báli, podle mě to stačilo nahřát a trochu to vohnout zpátky, takže to mi jakoby furt tlačený to kolo směrem mít dozadu, to kolo samozřejmě už nesedí v ty správné pozici, jak má, je vidět, že tam jsou vytrhaný ty držáky, který jsem teda ještě, než se to vezlo do kavela, zavařoval já, protože to bylo fakt vyrvaný, to kolo bylo vytržený z to, jakoby to vleční rameno, který vede dopředu a drží, tam to bylo vytržený tím, že to auto je vlastně zvednutý o 8 cm, tak o to bylo horší, protože to nebyl jakoby střih na šroub, ale je tam taková koska vložená, na kterým teprve to rameno je přidělený a to se vytrhlo z karoserie. Já nevím, jestli potom oni vyřízli tu část a dávali tam novou kabinu, myslím, že to řezali až zatím někde v Prahu. Takže to není úplně ideální, tím pádem ta zadní náprava podle mě je nějakým způsobem offsetovaná z původní pozice do strany, jednak do strany, protože to do auto dostalo zásah z boku a nevím, jestli se třeba nepohnula nějak nápravnice. A na druhou stranu ta nápravnice už byla zrezavilá na levý straně, čili tam je to celý vyvařený. Ale to je část, která se jako vodosku netýká, to je část, kde je propojení mezi kabinou a nápravnicí, kde je zase vložená kostka, čili ta nápravnice celá zadní je prostě posunutá dolů od kabiny, tam prostě ten bodylift. A to se toho taky asi netýká, no a každopádně to tam bylo zrezlý, takže se to tam celý vyvařilo, udělalo se to nový. A je možný, že prostě to sedí nějak jinak a ve výsledku vzniklo to, že ta pružina, která fakt chodí těsně vedle karosérie, teďka o ní šmrncá. Tak to zkusíme zase rozjet. Já nevím, jestli má cenu předvádět, jak se to rozjíždí na čtyřku, ale já jsem jako překvapený, jak to na tu čtyřku pěkně jede. Můj automat by samozřejmě řadil na dvojku, když takhle šlápnu na plyn. No tak mírný chrastění do volantu tady je. Já jsem to ještě vlastně se k tomu nedostal. Ten volant tím, že je to auto zvedlý, tak je tam vložený mezikus s dvouma klasickýma kardanovýma křížovýma šroubama, kloubama, což by mělo dělat homogenní pohybovou os. Jako má homogeniták, dva kardany by tohle měly řešit, ale problém je v tom, že to není úplně precizně od těch Australanů provedený, jako ten lift je, body lift je z Austrálie dovezený a ten volant v vertikální poloze tady toho středního toho jde tíž než takhle, když mám rovně, protože tam prostě se něco šprajcuje. Tak už jsme tady, já teďka někde zaparkuju, je to tady docela pěkný, dneska je pěkný počasí, takže tady bude fakt moc lidí. Už tady spousta lidí odjíždí. Já to zaparkuju úplně na konci. Vzadu. Krásný místo. Ani nemusím dozadu. Tak já ještě mrknu na to, jak tam brčí vzadu ten vejfuk. Děravej. Takže už máme děravej vejfuk vzadu, což je další věc.
No hurá. Hurá na nákup. Změna. Bundu nepotřebuju. Se mi tam všecko vyšlo. Nesmí používat leda minimálně. Nechápu, že ve chvíli to ještě 20 Záleží, kolik se mohlo vyzakovat. No, to jsem já zvědavý sám. Nezorně. Tak mu zavolat, že jestli nechat do toho, takže nevím. Tak jsem nakoupil. Ani nemůžu popadnout dech, já to tady do toho Firmanova bordelu, to je teda fakt bordel v tomhle autě. Co tady máme? Tady kličku. To se rozpadla. Máme tady... Ještě je to univerzálu. Na malý věci. Ještě ta klička. A takovou pěknou lícní desku na větší věci. Oboj by to mělo přijít na frézu, i když ta dvoustovka by možná mohla jít do soustruhu. Si to pořádně prohlídneme. Přijdu domů, teďka to musím zandat, umejt se a jít dál. Já tady mám brousky, doufám, že jsem nerozlámal. Jeden velký kotouč. A no, takový malinkatý, tak dávat to tady těm brejlím, nevím. Hanáckou kyselkou, pomerančovou, aha. Tím si ruce neumiju, to je slaný tý.
A teď už to bude fufr. Nemá moc dobře udělaný ten vlek, ten kabel jsem málem utrhl ty zásuvky. Ještě docela zajímavý nápad, klička od plynoměru, když se mohlo hodit vodoměr nějaký potřeboval. Armáda tady dokonce nakupuje. A výborná, krásně křehunká, žádný, že by se to zdrcelo nebo to. Tady jsou dvě koleje.
Ten máš tepeně? Já myslím, že má. Já to vypadá tak kvalitná masakra, že to nemá ten druhý. No, já jsem tam dítka a volal na celé, tady jedu na výšku. No, já bych se vám to nechal. On se nepálí. Potkal ho pejček. Byl to jeho strejček. Ondro, jdem na cigáry. Jo? Nevím, vole. Ty vysvěra, ty. Ty vysvěra. Nevím. Tak mě si nebudem, ale jako pohodě žádný problém, jestli to od rána zde všup trhu bude mám, to je rozdíl. No, časí taky, takové. No, to běhne za půl. OK. Mišáka, 79. Nevadí. Máš to pěkně na baťovky. Já jsem to. A můžeš do školy. Tak tenhle ten člověk prodává nože pomocí toho druhého člověka, kde jsem kupoval ty univerzály. To jsou mi věci. Tak.
Já jsem myslel celou motel, že byl jí starý. Tak kudy nemýšlo, ale tam nic není na koncertu. Tak pojď, tak. Já tam byl včera, jsem tam byl taky. Já jsem tam byl. Já on tam byl. Tak já proniknu zase tam. A někde to tady bylo. Ale tady jsou kdy. No a my pojedeme do Intersparu. Mají tam podobný malafíry jako tady na Kozákově za kopcem, ale mají tam markýty. Takže si to pak dělají takovýhle všechno. Tyhle věci. Děkuji. To byl velký. Cože? To byl mušek tady.
A on se musí dělat pozor. Můžu se zeptat, tady ty třmeny, z jakého je to auto? Jedni jsou z Fabie a druhý jsou z Felicie Favori. Jo, díky. Kdybyste tam ještě jednou na ten wiki nebo Nechají si od Evropské do 500. Moji to potřebují. No, a je to utichlo. No je to utichlo. No. Tak to dones, jo? No dones, no, v pohodě. Ale jsi rád, že jsi z toho zbavil. Nechtěl bych to tady nosit kolem dokola teda. Je jsou horší věci, co jsem odnes. Ale Baťok je celé, že jsi to prodal, když můžu dálky. To se můžu zeptat. Já jsem je plně, jo, 500. To byla 200, tam to 250, ne? Ne, 200, a tam to byla větší, ale excentrická, že? Ne, jo. Víš, jako, že si nastavíš. Jo, jestli bych se mohl na to vysrat, abych to táhal. A tak já, taky mám samý železo. Důvaj, to je váha, ty vole. Tak já to vím. Já to jsem vzal jenom něco, to mám, ty vole, ještě to jednou tolik doma. Myslím, že to já to samý doma. Já vždycky vám jenom něco a nemá cenu brát. Já to byla to bída. No jo, dneska to byla. Dneska to je takový, já to je jedno. Já, ale já už asi, dobrý, 11, já už taky budu to. Jo, tak se můžeme. A na to hlavně jde. Jedu. To je hezky. Musím tam jít, mám dát na to. To bude poburta. Bude, no. Tu hání ještě dvě, tu hání teďka a pak ještě jedna konec. A konec, no. Jsou dvě, to už je zase budem si slovat. No, zrát se zimu, tak. Díky, ahoj. Nemáš zádele, čau. Ha ha ha!
Hodné tady. Já jsem taky jsem hodné. Hodné jsi. Se s tím nemusíš srát, třeba by to tvoje páslo, že jo? A tomu bych dal támhle tu stůl. Támhle tu stůl. Pak si tam musíš vytáčet, když to tady já těhle těch mám spousty, že jo? Tak tam dáš tohle to a dáš pod to podložku a hotovo. A já to budu vykazovat, co mám všechno doma, jo? To mě teda počtu potici, jestli tam máš. A uvidím, to by mohl být takový podobný. Že oni pak dělali taky, že jo, všechno nějak tak. Tenkrát vítal, že to zemá podobný. Zkusím, uvidím. Jinak netočí člověče nějak extra, jako ty ho víš, že třeba točí podle sluchu, já nevím, 10, 12, jo, takový nějaký. Obrátek, no ona se taky rozjede. No nevím, takhle podle sluchu mě připadalo, že točí to kolem 6. Jo. Ale jako zeptat, jestli jako hodina si šrobovák, jaká je, že vůz nebo hvězdičku asi nemá. No. On, já jsem tady jenom jako zvědět. To je pěkný. Přesně. Přesně to, co jsi nevzal. Ale za 20 dus. To nikdo nechtěl. Teďka mám malou káru, tam na těch jich mám možná 5 sáv. Já to dopovím, já musím něco pít. Byly tam dvě hvězdičky a dvě ty a dva kříže. Nebo imus. Ne, kecám. Dobré, všude co? Za kolik je tohle? Pajdu. Pajdu, tak jo. Můžu vám dát drobnější než drobnější než drobný. To je 40 a 2 koruny. Jo, s tím kazem. No, ten je pryč. Tohle 80. A je to starý, jako ten. Tak to je asi konec dneska. Já mám vědu dneska špagety. A nebo do kolice. Já se rozhodnu. Tak doufám, že ta hudba nebude YouTubem zakázána. A nebudu to muset stříhat. Na shledanou.
Takže hotovo, nakoupeno, utraceno 1750 korun českých. Jenom vyhrabat po ty louce ven. A co je tohle za obrázek? To je nějaký hasič. Tam nic? Tady nic. To. Žádko na vůni a je nevyndat. Už se podařilo. V tomhle autě se musí řadit, to není automat. Haha. Jo, chladí to pěkně. Možná to bude slyšet i na zvuku, pustil jsem si větrák přímo na sebe. Tak já nevím, jak bych to zhodnotil, možná ještě moc brzo, protože jsem se na ty věci nepodíval. Ty frézy jsou všechny takový jetý. Některý jsou tupější, některý ostřejší, když jsou ostrý, tak mají ulomený rohy. Každopádně na boční frézování by to mohlo stačit. A ty univerzály skutečně nechci do soustruhu, ty chci dát na frézu na ten otočný stůl. Ta čtyřsměrová, ta se tam bude dávat docela pěkně, jednak ji nemusím úplně přesně centrovat, protože když budu něco dávat, tak si to vycentruju na základě toho čtyřsměrovýho samostatně na ta posuvných pacek. Ta vycentrovaná, tam nevím, jak bych to udělal, tam asi budu muset na ten stůl vyrobit nějakou lícní desku slabou, která se přidělá vně ty univerzály, a tohle se přisouvuje v univerzále se zapuštěnýma šroubama. Nevím, jako vzal jsem mi proto, abych potřeboval udělat třeba, já nevím, šestihranou matici, tak jako dneska to neudělám, protože to nemám jak uchytit. Jak to otočit o těch, nevím, kolik stupňů. A na druhou stranu, já mám 200 v soustruhu, jestli se dobře pamatuju, tak bych mohl teoreticky tu čtyřčelistovku dát i do soustruhu, kdybych potřeboval chytat něco čtyřstěnýho. Samozřejmě byla lepší čtyřčelistovka do soustruhu se samostatným vyrovnáváním, což bych samozřejmě na tu velkou lícní desku tam taky mohl chupnout, ale první věc, kterou budu muset udělat, je, že vůbec ze soustruhu sundám to, co tam dneska je, což vůbec nevím, jak je to tam přidělaný, a budu si muset vyrobit nějaký adaptér na to. A to bude jako poměrně velký kus železa. Otázka, jestli to vůbec stočím, ale asi by to stočit mělo jít. Který bude nutný nejdřív nějak chytnout a potom nějak opracovat, no. A na to teď nemám čas, takže v podstatě tohleto, co jsem si koupil, se dá říct, že je sranda do budoucna pro případ použití na soustruhu. Nechápu, proč tady musí mít tu mrtvou kunu přilepenou na palubní desce, ještě k tomu nějakou izolepou. Když se mu to zrcadlí v okýnku a vadí mu to ve výhledu. Teda ve výhledu to nevadí, ale já prostě vidím na skle odrazy ty kuny. Člověk by chtěl mít palubní desku co nejvíc černou, aby neviděl vůbec nic, co se na tom odráží, ale on ne. Tak ještě tam kus cesty. Koukám, tak na autě bude potřeba opravit tady
mřížky, protože ty se tady rozpadly. Jsem se snažil nějakým způsobem si natočit větrání, ne na sebe. No a ten mikrometr, ten stál 50 korun, to poslední, co jsem koupil, tak to je pěkná cena, otázka, jak přesně bude měřit. No ale já bych to jako nepotřeboval úplně na absolutní měření, pro mě je docela důležitý mít takovýhle měřítko, aspoň relativní měření, to znamená, potřebuju třeba změřit tloušku něčeho, co má 4 cm v jednom místě, v druhém místě, v třetím místě, kouknout, jestli je to stejný. A to se to určitě hodí a za 50 korun to zase není tak moc peněz, abych si takovou hračku nekoupil. Řekl bych, že dneska ta burza byla asi nejvíc obsazená z těch letošních asi dvou, na kterých jsem byl předtím, protože tam to v jednom, jeden den to vypadalo na déšť a dneska bylo fakt jako pěkně, včera bylo pěkně, všichni hlásili počasí pěkný, tak tam přišli všichni. A je zajímavý poslouchat ty lidi tam, že jedeš do Tuháně, což je taky druhá burza, která je tady poblíž, a oni tam jedou a prodávají. Je to prostě životní styl, objíždět burzy a vydělávat si prodejem. Mě by zajímal tenhle ten člověk, od toho kupuju v podstatě pravidelně, kde má zdroje, jako kde to bere, jestli to má někde z vlastní dílny, kterou zrušil, nebo to někde nakrát za komunistického režimu ve fabrice. Těžko říct, jako fakt, že on to tam má furt nějakým způsobem naplněný, má tam vrtáky a takovéhle věci, ale na druhou stranu, když si člověk vezme, kolik on toho prodá, tak prostě za tu neděli neviděl jsem, že by mu tam něco zmizlo za to, co jsem tam prošel. A tomu druhému říkal, myslím, že to je dokonce i na záznamu slyšet, že to bylo dneska slabý. Slabý, no já jsem tam za něj koupil za 1700 prostě věci a on to považuje za slabý. Prodal obě dvě univerzály a je to slabý. To jako předpokládá, že tam by prodá všechny ty vrtáky. Jako kolik lidí takovýhle materiál chce, to jsou prostě nadšenci jako já. A do fabriky prostě mají dávno vybavený, nepotřebuju. Nemůžu si trošku zvyknout tady na poměr otáčení volantu. Trošku chvílema mám pocit, že bych potřeboval zatočit, že zatočím víc, než má být, a chvílema zase nejsem schopen zatočit tolik. Asi tam je jiný převod než u Outbacku. A nebo v tomhle v autě nějak blbě cítím zpětnou vazbu z toho pohybu. A pak je tam taky ta věc, že ten volant jde střídavě těžko a střídavě lehce. Zkusíme, jak to předjíždí. Tak to auto furt ještě má docela sílu. Zatáčky se bojím, protože to má jako hrozný pneumatiky. To šlo do smyku. No, ale řadit jsem se v tom ještě nenaučil. Když mi místo, že čtyřky spadne dvojka, ona ta páka nějak do strany. To je teda divný. Vždycky byl problém zařadit dvojku a teď tam spadla sama. Tak a konec závodění, je tady zase obec. No, nemělo se to chuť vytáčet na 6 tisíc, už to bylo takový, nevím, asi jsem to mohl nechat ještě víc roztáhnout. Tak.
ještě to nechám rozjet z kopce a vyzkouším, jak teda brzdějí ty brzdy. Teďka se mohli trošku v zatáčkách zahřát. No, tak trochu to drncá. Ale podle mě čím více to přišlápne, tím méně to drncá. Tak to zkusíme zabrzdit. To žádná krása, jako dostat z toho smyk by byl asi hodně těžký, ale nějak to brzdí pořád ještě a když se na to dupne, tak to nekope, což mě teda spíš vede na to, že ty kotouče jsou křivý, jakoby do strany, že se jsou excentrický, to znamená při tom lehkém přibržďování to začne házet s kolem. A trošku jiný rozdíl, u toho outbacku mám problém s tím, že to čím víc šlápnu, tím víc to kope. A hlavně, když přibržďuju, tak to cítím, jak to brzdí nepravidelně. To v tomhletom autě absolutně není. Když na to šlápnu a přibržďuju, tak cítím jednolitý odpor, jak to zpomaluje. Nikoliv takový houpání takhle dopředu dozadu. Ale nevím, jestli prostě je normální, nebo jestli to vůbec jde, já jsem to ani neskoušel, vzít brzdový kotouče a jít je po půl roce vrátit do obchodu a říct, podívejte se, ty brzdový kotouče jsou křivý. Nevím, asi zajedu do autokely někdy a zeptám se, co s tím. Možná mi řeknou, no to jste si neměl kupovat ty nejlevnější. Ještě mi napadá jedna věc v souvislosti s tím volantem, který jde těžko, lehko, těžko, kdy jako v některých ročních obdobích, když bylo teplo, to fakt bylo znatelný, udělat dvě věci, a to zvednout výkon hydrauliky, si myslím, že nepomůže, zvednout tlak v čerpadle, to by neměl být problém, a druhá věc je, podle mě to je na té ovládací straně, to prostě drhne ta kardanové spojky, zkusit vzít, jednak zkontrolovat, že jsou přesně proti sobě, protože pokud by byly otočeny o nějaký úhel, tak to bude způsobovat linearitu toho otáčení výstupní osy a to by teda mohlo být možná cítit na tom volantu. A druhá věc je, třetí varianta je, že najdu ten starý díl, co byl původně v autě, rozříznu ho a navařím tam trubku a udělám vlastně to samý znova s originálníma dílama, možná lépe. Otázka, jestli když to budu svařovat, jestli ty kardanové kříže nepřijdou, se nezničej, protože oni tady možná dneska dostříkali ty čáry. Oni tady nastříkají čáry, ale nechají tady auta jezdit přes ně. Se nezničí ty kardanové kříže, že tam jsou ložiska, tak to by se možná mohlo vyšpinit, ale to by neměl být takový problém. Ale tady jednosměrka. Ale oni tam jsou taky nějaký prachovky a ty by mohly odejít a to by potom už nebylo ono. Tak tady je prej ta Montessori škola. No nevypadá to nějak zvláštně. Já se tady zahnu doleva, doprava a to vemu tamhle přes kruhák. A tady je policie. Už je neděle, tak tady nikdo není. Je tady v tom autě poměrně značně cítit, když zabírá klimatizace. To úplně člověk cítí, jak to cpne. Zajímavý, že to necítím ani v Nissanu, ani v tom druhém autě. V tom druhém pravděpodobně běží pořád. Hlavně tam je šroubový kompresor. A tady to je fakt jako cítit a zapíná to dost často. V tom Nissanu to cítit není, tam to nejede skoro vůbec. Hlavně to moc nevypíná. Tak a už jsme skoro tady. Já zajedu do garáže, abych to mohl vyníst, protože je to těžký. A
Aha, blíží se nám volby, už mají lidi polepený auta. To jsou věci. Každopádně koukám, že to sklo je fakt prasklý skrz naskrz, takže nejdůležitější oprava na tomhle autě bude výměna předního skla. Tohle to je až nahoru. No, to není pěkný. To by tam mělo být nemělo, podle předpisu, ale nedává mi smysl, co to jako, čemu to brání, protože to sklo, když jsem zkoušel takovéhle sklo rozbít, tak se mi to prakticky nepodařilo. Tak já si tady na to někde udělám místo. Už se dosvítím. Já si tady, se dřevem se teď nic dělat nebude, tak si tady na dřevěném stolku udělám místo, asi si na to vezmu rukavice, nebo asi ne, protože jsem už zasranej dost. Tak já vyndám nejdřív ty menší věci. Pěkná průměr 30, pěkně ostrá, dokonce nemá ani omlácený žádný rohy, ta je fakt dokonalá. Tady mám průměr 16, no, tak nějak přiměřeně ostrá, řekl bych, že je možná nějak zužovaná, každopádně směrem dolů je taková zaoblená. Pak tady mám to k tomu křičilo, pak tady mám nějakou malou, to má kulovou konec. Má takový polokulový konec malá, taky docela ostrá. Pak tady je, to jsou všechno 4. Tady ty velký jsou hodně flutový, tady to jsou 4. Pak tady mám jednu dvojku, hodně úplně uhubenou, kterou by se dalo dělat nějaký malá drážka. Ještě jednu dvojku větší, a tady je tady docela tupá, to nevím, proč jsem vzal. To je hodně vojetá, to se budu muset nabrousit. Tohle tam nepatří. Pak je tady docela pěkná. Nevím, co to je. CO8. ST71. To je skoro otázka, jestli to není HSS, ale je to nějaký karbid. Ta vypadá dost dobře, až na ty špičky. Tam je zase trošku odrbaná na té spodní straně. Budu si to muset začít evidovat, protože tak, jak je to v těch krabičkách, tak to nepoznám. A tohle je dost podobný, akorát, že to je klasický HSS-ko. Myslím, že to má uražený jeden roh. Ne, jako podivu nemá. Ale ty, co mám v krabičkách, tak ty bývají dobrý. To, co tam válí, to podle mě má zničený všechno, protože to válí a bouchá s tím. A ty lidi se v tom přehrabujou. Ne všechny patřičky jsou nabroušeny úplně stejně, ale dělání nějakého slotu. Tak, tu máme frézky, teda frézy. A teďka ty velké věci. Ještě tady brusný kotouč, no to ale se nepočítá. Tak, tady je na univerzál noustovka. Čtyřčelisťová. Lícní deska než univerzála, také čtyřčelisťová. Já to jde k tomu žádnou kličku, to si budu muset někde sehnat. Ten je pěkně vybouchnutá. Nedá se samozřejmě udělat menší než je tady ta díra.
Takže takhle asi. Každopádně se dá otočit opačně a upnout něco kulatého. A samozřejmě to nebude na šrouby. Tak. To je všecko, ještě tohleto. A pak jsem si tady koupil takový malinkatý brousky. Na nějaký broušení něčeho. A velký brus na broušení něčeho. To mě zajímalo, jestli se mi podaří ho nějak plácnout tak, aby ho mohl dát do frézy a brousit s ním brzdový kotouč. S tím brzdový kotoučem brousit obouma směrama, čili menším kelímkem, abych to měl rovný, protože jinak může být vykloněný. Tak a ještě mám v batohu ten mikrometr. Dokonce mikrometr a šupléru. Šupléra je moje, mikrometr je koupený. Tak zkusíme to, jak je velký. Nemám tady žádný nástroj, který bych měřil, ale myslím, že tu něco je. A něco tu je, jenom to není tady. To v druhé kasičce. No každopádně ten mikrometr bude potřeba rozebrat, vyčistit. No tady zavět, tak nebude tohleto třeba. Nefunguje tady moc to cinkátko. To bude chtít namazat, tak jenom lehce to dotáhnu. To. Pět pod dvacítkou, 10, 15, 15 míň, než to máme ten rozměr. Změříme to tímhle. Sedmdesát pět, zhruba jo, 24. 25, 75 měl vycházet. Teď vychází 25, 70, 24, 70, to znamená, mělo by to být spíš ne 10. No, tak to neměří úplně přesně, že to nebylo 25, ale 15. Ne, pozor, ono to bylo celou jednu 50, je to tak? Teď jsme na 20. Nevím, jestli to je, když to má být vidět. Jestli to 2,25, čili o 50 by to bylo. To by bylo 24,75. 24,70, 60. Asi to úplně přesně měřit nebude. Ale jak říkám, na relativní měření je si použitelný. První co, vyšroubovat celý ven, pomejt, vyčistit, odřezit, natřít. Doufám, že to bude bez problému dostat ven celý. Oni někdy nechtějí. Nechtějí, protože mají na konci silnější tu osu. Z nějakých záhadných důvodů. Pokud to není přesný, tak tady přeci jenom je kolečko a dá se s tím pootočit. Tak, to mě čeká práce, ale dneska se bude asi dělat něco na Volvu. Já nevím ještě pořád něco, protože volejový kanály jsou hotový, tak jdu dělat ten volej. Mám tam ty sponky,
přišroubovat větráky. Ale to už se nákupního videa netýká. Takže zase někdy příště. Nazdar.